A ono se platí mi ty rukou? Vy nemusíte. A děkuju. Děkuju. Co? To je nic víc. 15 korun. To mi asi stačí nebude. Pokud chcete extra příděl toaletního papíru, tak si ještě připlete 5 korun. Vybráš strápeně. Ulev svému svědomí. Ty, já jsem se nepřišel pokecat, já si chci jenom vysrát. Chci ti pomoct. Jsi plný hněvu. A nejvíc mi pomůžeš, když budeš ticho, protože jinak to ze mě nepoleze. Můžeš mi říct vše, já to nikomu neříkám. Ty, já se na to vyseru. Haló! Kde jste? Jste se zbláznil nebo co? To je výborný. Tak nejdřív dámhle do mě nějaký debil hustí, abych se mu vyspovídal na hajzlech. A potom, když už ze zoufalství jdete k pisuáru, tak mě tady bude šmírovat nějaká uchylná hajzlbába? Jsou teda nějaký moc veřejný záchody tohleto. Chtěla bych se vyspovídat.